Jedeme na vodu. Jmenu máš? Jmenu? Tak já teda fakt na to. Už se nakládá. Nebudeš mít víc místa. Jo, já jdu tam vedle. Sorry. Já nevím, proč jdeme tady. Tady je sranda. Dobré, tatínek. Naše ležení na dospání pod mostem v Rakousku. Spali jsme od 3 hodin do 7. Tady je říčka Teichl. Tady dálnice, po kterou jsme spali. Tam vzadu jsou krásně vidět Alpy. Tamhle to je Tim. A snídáme na sluníčku, pod mostem je zima ještě, ráno bylo nějakých 6 stupňů, kdy jsme stávali a tady máme náš švédský stůl. Takže dobrý. Dobré ráno, jak se spalo? Nejste moc zaprášený. Porada. Někdo nosí do neoprénu, do neoprénej kotiček, ponožky, někdo ne. Já se osobně tam nosím, prostě protože se to líp sundala, prostě přilepěj a sundala jste dobře. Ale někdo to zase nemá rád, oni to tak zmrdí, ty ponožky, nebo jich nemá dost, tak si je na to bere. Je to jedno. Ranní hygiena. Tak ti to nepomáhá. Tak to je docela. Tak ti půjde. Tak to já jdu na to. Super. Výdej výzbroje. Nora vydává pytel na hady. Ono ani těch neoprén, na tom tolik nezejde. Po ty vlastní. A už se navlíkáme.
máte níž těžiště a právě máte mnohem lepší stabilitu, než když jenom sedíte. Jo, to prostě opravdu to je na vypadnutí. Jo, tam... Stabilita žádná není. Možná znáte takovou tu poučku. Celou řeku v lodi roluje a není síla, která by to udržela, ani pelíšek není síla, která by to udržela, převrátí se. Ve chvíli, kdy se to stane, tak nestresujte. Máte vestu, máte super vybavení. Tam nejsou šutry, že bych se nepokopal, tak mi pomáháte kopáním. Držíme se takhle, já vás odtáhnu do bez... Neseme lodi k vodě. Tamhle je voda a tady je neseme. Tak, Katka je připravená. Pojďte prosím, pojďte ještě nahoru. Kdo jede ze zhora, má to o něco zajímavější. Já vám tam budu pomáhat nasedat. Tohle je jediná výjimka, tady se nasedá špičkou rovnou po proudu, protože tam není často otočit, jo? Takže kdo chce ze zhora, může ze zhora, je to zajímavější a vlastně lehčí, protože tady odtud se nasedá blbě ze zhora. Je to moje důvodu. Lehčí. Velíšek jede. Je to hrozně jednoduchý. Ahoj! Tak bude yes. Oh yes. Jedou rovnou. Já bych jel pomalej, když nepodneslo tamhle do toho náhodou. Tak což ono je možná lepší vlastně si už být díl otočený, je to jak být toho. Tam nejdu.
tak běž. Jo, počkej, musím držet, jinak poplave 7 lodí. Tak já. Sando. Že si zachováme důstojnost, viď? Co? Že si zachováme důstojnost. Že si zachováme důstojnost. Ale nás to nějak podnáš, že držíš se? Jo, to držím. Ale jsou robí jak dovolnou. Ne, ještě podíváte. Spluli, řeku Štajer. Je to tak. Hele, tam asi vystupujem, čoč. Vystoupený z lodi a obědváme. Tortily s gyrosem z tofu, karbenátky. Jsme v kempu, tady já dneska chrempu, mám nový stan. Je tu spousta různých známých tváří. Ten poslední, musíš tenhle ten tuhle vytahovat. Tak já myslím, že tady to je ideální stan. Táhli, ale nevytáhli. To nebude pro malý děti, tohleto. Ahoj, Kitty. I krávu tady máme vlastní. Vždycky musí být na fotce něco. Už jsme kde jinde než na kafi. Tak bychom vydrželi. Počkej, já se vás vyfotím. Osazenstvo se nám vyměnilo mezi tím. Musíme dát. Já jsem tady chtěl sedět. Já jsem šla na kafe, já nevím, co se stalo. Já jsem se něco slyšela. Bačar Nikola. Tak ještě si máš ťuknout. Ťukni si. Se nám tady vaří lečo. A chili con carne.
To je prostě paráda. Ještě tam díra. Ráno, sobota, sluníčko, rosa a snídaně. Jo, jste se nemohli vyčůrat někam jinam. To je rozumný. Mám tě fotit, jo? Já tě natáčím. Erik vypadá spokojeně, počkej, teď jdu fotit. Necháte zkontrolovat. Já už teď nevím, jsem dovolil, že po kontrole, to nebude moje poslední výdych. A už se vyjíždí. Ušplujeme. Ahoj. To je klidná voda. Tak trénujeme zabránění vyklopení z lodi. Noro, ty máš hrozný energie! Ty
Tak se podíváme, co teď pojedeme. Je to nora, ne? Jo. Vidím. Pak musím přeběhnout. Ty vole. Ty vole. Jestli to pohrávalo s tou kánojí.
Tak, přežili jsme druhý den. A tady jsme vytáhli lodě. Tak, správně dokumentovat. Přesně. A přinesej od Erika ručník, ty mé prosím tě. Jsme tady trošičku na ráně. Vy jste nějaký upovídaný. Paparazzi. Tamhle je důležitka, tam jsme vlezli. Je na háči. A už jde, tady aby bylo vidět, že jsme nebyli takhle sami. Na háči. Já se v hospodě venku prší. No jeden se počila. Tamhle se čeká. Venku prší, já se tak... Jo. Tak každý jeho doprava, jenom jsme si to dali. U těch vlajek, to mrcát. Ten jo, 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 jo. Který zítra pojedeme. Ale cokoliv mě jenom ještě doprava, jo. Kdyby to přišlo, zítra nebo třeba auto jsou. No. Tohle už ne. Tady neprší. Jenom to přijde. Tam dá vůbec, ne? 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 Počkej, ale kde máš ho chytí? Počkej, od tohle to je dobré. Tam není prázdnej ten džus? Ne, od toho od výpolítky. Asi není prázdnej, nevím, co potřebuješ? Zvednout ten. No, tak to je prostě nepotřeba, já jsem měl těch musel. Trochu poprchává. Převlíkání, mokrý, studený, smradlavý neopreny a prší trochu a zima. Sedím si na zátraží a sluníčko se nepraží, zdrougání a slavý pes. Štěkal tady okolo, na mě a na mý kolo, zdrobioní a hodnej pes. A pak svý síly předcenil, když zuby na mě vycenil, zdrobioní a solenej pes. Teď už neskáče a neštěká, jen se tiše opéká, zdrobioní a solenej pes. Ten těžko někam uteče, když se tak pěkně peče, zdrobioní a solenej pes. S česnekem a ze solí, teď už ho nic nebudí, zdroby voní na solenej pes. A to, že byl snad souseda, mi dneska víc oběda, zdroby voní na solenej pes. Jen souzen zvedne na líci, až půjdu novou čepicí, zdroby voní na solenej pes. Já mám ráček na zvířata, když jsou v koupě ouřáta, zdrouby voní na solenej pes. Jo, zdrouby voní na solenej pes. Díky, jste super. Tak už jsme přijeli po soutězce. Jsme, tamhle loudí pes. A tady jsme se převlíkli a složili lodě a teď se baští. Ještě oběd nedělní. Houby nebyly, co? Houby dneska nebyly, jo. No, vepřovka s cibulkou.
A tady se bude papat co? A to není jiné? Ne, co má Leo. Právě. On tam ještě skládá stan a pivo. Že to zorganizovali, protože nevím, jestli jste někdy někdo takhle něco organizoval, plánoval, dělali na tom skoro tři čtvrtě roku. A to jenom proto, že se to čtvrt roku odkládali a jinak by to dělali celý rok a zodpovědně a furt neměl informace, jak to vypadá. Takže díky. A kdybyste někdo chtěl nějakou vzpomínku, anebo jste měl problémy s osobní hygienou, jsem koukal, chlapci, jak to mě smrděj, tak si můžete koupit památeční trička. Není to, nezáleží kam cestujete, ale s kým, vy máte DNA cestovatele. Bylo to super. Díky. Vaše kytara byla jako, co kytara, váš band byl super, to jo. Po organizaci celou na té vodě, že se cítili bezpečně, bo já jsem se bála půl roku už a teď jsem to plánuje, půl roku se bála z toho se bojím. To pro mě není dobrý vysvědčení. Nemůžeš, ty právě jsi mě z toho vyvedl, takže to se dopadlo. A takhle si tu žijete. Na zdravíčku.